V letech 1942 až 1943 začínal u kočovných divadelních společností. F. Nechyba. V. Rovenský. Po druhé světové válce vystudoval dramatické oddělení Pražské konzervatoře. 1946. Adamu. Absolutorium 1948. Po studentském divadle Damu, Disku, vystupoval jako herec v divadle 5. Května. V letech 1948 až 1954 byl členem Vinohradského divadla, RESP, od roku 1950 zde působícího divadla Československé armády. Na Vinohradech úzce spolupracoval s režisérem Jiřím Fejkou, jehož byl oblíbeným žákem. Později se však podílel jako předseda KSČ v divadle Československé armády na jeho kádrování. Po odchodu z divadla Československé armády se věnoval především divadelní režii. Byl angažován jako režisér a herec v divadle v Plzni. 1954 až 1963. Od roku 1960 do roku 1963 zde byl i šéfem činohry. V roce 1963 přešel do Národního divadla v Praze, kde pracoval až do roku 1972. Zde režíroval 10 inscenací, rovněž hrál v menších rolích, především ve hrách, které sám režíroval. Pak odešel do Kladenského divadla Jaroslava Průchy, kde působil jako režisér až do závěru svého života. Jeho synem je český politik Vladimír Špidla, ČSSD, narozený v roce 1951.